Tak my jsme jeli v nepříjemné situaci, máme velkou šňůru proher a my momentálně hledáme řešení, jak z toho ven a samozřejmě jsme jeli na soupeře, který je na prvním místě s tím, že možná je to nejlepší nabídka k tomu, aby jsme něco zlomili. A tak jsme k tomu zápasu přistoupili, rvali jsme se s tím i z nepřízního sudu, dvakrát jsme prohrávali, těsně před koncem se nám podařilo srovnat a pak v závěru samozřejmě to prodloužení, to už je vždycky to šťastnější mužstvo, možná krásný bavák, takže můžu říct i šikovnější mužstvo, protože tam byly situace gólovy na obou stranách, takže asi takhle bych to zhodnotil a smekám před našimi hráči, co dneska předvedli a jak se z toho dostali všeho a doufám, že nás to nakopne něčemu lepšímu do budoucna. Já myslím, že jsme utkání začali celkem dobře, měli jsme mírnou převahu, pak vlastně od půlky třetiny jsme byli nějaký vyloučení a soupeř hru vyrovnal a bylo si myslím, že i během toho zápasu možná byli trošku lepší, my jsme dneska nám to jak nebruslilo, byli jsme nějaký takový pomalejší. A i když jsme pak ještě v prodloužení mohli získat druhý bod, tak to se nám nepovedlo a pak 3-3, že jo, je to prostě vabank.